Je to složitá otázka. Hele, z každého vztahu si něco vemete. Asi to, že jsem náročná na líbání. Snaží se nevázat na heterosexuální muže. Láska provádí život každého z nás a na tu první se jen tak nezapomíná. Jaké bylo vaše první zamilování se? Vzpomínáte na něj s nostalgií? A nebo to byl jeden velký přešlap? Tak co, vzpomenete si? Kdy jste se poprvé doopravdy zamilovala? Pamatujete si to? Podle mě to bylo už ve škole, v první třídě. To byla taková první vážná láska, včetně svatby. Včetně svatby? Wow, takže proběh je rozvod. Rozvod nebyl, podle mě jsme spolu asi do dneška. Ano, to bylo na základní třídě. To bylo ve školce, to nám bylo tak, já nevím, 6. Dobře, a požádaná teda rovnou o ruku? Rovnou na popelnici o ruku. Asi někdy na střední, třeťák. 8, 9. 8, výborně, takže základní třída. Základní škola. Asi v 18, to je dost pozdě. Jak dlouho trvala takhle vaše první láska? Tak 2 roky. To je dlouho na to, že byla neopětovaná. Nevím, 3 roky. A chodili jsme spolu 2 roky. Trvalo zhruba ten... Rok, co byl? Jeden až dva. Jo, to byla střední škola, takže to byl jenom krátký výměnný pobyt. Minimálně celou první třídu určitě to byly velký francouzáky o přestávkách a všechno. Já se červenou normálně. Pamatujete si na křestní jméno? Milan. No, to se nepamatuju, bohužel. Ne. Musíte pamatovat, jestli jste jí miloval přece. Julie, výborně. Henry. No jasně, Štěpán. Milan. Všichni si to pamatuju, to je fantastický. Co vám ta první láska dala? Je to složitá otázka. Asi zjistila jsem, že můžu žádat o tom, co chci. Hele, z každého vztahu si něco vemete. Jo, ale už to nepamatuju. Já už jsem stará bába. Snaží se nevázat na heterosexuální muže. Vzali jste se nakonec? Ne, já jsem mu to pak vyčítala celý život, že si mě nevzal. Celý život, to znamená, že jste zůstali v kontaktu? Jo. Ne, já si ji nepamatuji příjmení, bohužel. Zeptat se spolužáku doporučuju. Jo, to je dobrý nápad, já se napíšu. Nejsme, on se pak někam odstěhoval, já taky. Nejsme, ale tak jako třeba před 10 lety jsme se potkali. No, říkala jsem si, jak jsou ty city, jako, že jsou strašně silný a pak najednou nejsou. Takže nic tam nebylo, to je furt stejně pěkný kluk. Jako, ne. Pardon, Štěpáne, ale nic. Ne vůbec, jako na základce potom se znali ještě, že jo, ale jinak už vůbec nevím, kam odešel a nic nevím. Nejsme, nejspíš je heterosexuální a šťastně ženatý někde v Belgii, takže...